Dobrý den, hledáte dům, kde si koupíte optimální bydlení pro sebe, pro své děti i klid, umocněný nádhernou okolní přírodou a ještě výhodně investujete? Tak tahle nabídka čeká možná právě na vás. Jedná se o prodej rodinného domu s garážovým domkem, rybníčkem a hlavně s pozemkem, na kterém můžete postavit ještě 2 až 3 rodinné domy nebo stavby jim podobné. Je to nádherné stunné místo, vzdálené asi 5 minut jízdy autem od Jablonce nad Nisou. Neváhejte a zavolejte mi. Já vás tam rád vezmu na prohlídku. A třeba vás tato nemovitost nadchne tak, jako se zalíbila mně. Děkuji a nashledanou.